Mám u svých dětí a studentů pocit, že jsou možná hotoví nějak později. Říkáte v dokumentu České televize Zpráva o mladé generaci. Mohla byste trošku dovysvětlit, co to znamená právě v případě vašich studentů na FAMU, jestli jsou nějak později vyzrálí nebo... No, oni na tu školu přicházejí později. Čili to znamená, že oni jsou v těch studentských letech v pozdějším věku, než teda jsem byla já jsem nastoupila na FAMU, bylo mi 20. A naši studenti většinou tam přicházejí, třeba, že už mají nějakou školu za sebou nebo nějakou delší praxi. Většinou by řekla tak okolo 25, tak v průměru. Ale přesto jsou pořád studenti, jsou pořád jaksi na začátku. V době teda mého mládí bylo daleko běžnější se brát dříve mít děti. Takže mám pocit, že všecko bylo dřív, ale já neříkám, že to je dobře, protože si myslím, že ta doba hledání je vlastně hrozně důležitá. A pokud je delší, takže to může tomu člověku přispět. No jenom samozřejmě se to nesmí přehnat. Rozhovor Veroniky Rupert a Jakuba Krásného. Každý čtvrtek od 7 večer vyhlížíme návštěvu na rádiu Wave.